Zdravím vás z veletrhu IFA 2022, kde Huawei kromě smartphonu Nova 10 Pro a Nova 10 představil také nové tablety, a to Huawei MatePad Pro v 11-palcové verzi a také větší 12,9-palcové variantě. Jsou to tablety s velmi pěkným displejem v prvé řadě, protože tady nasadil OLED panel, který má maximálně 120 Hz obnovací frekvenci. Rovněž rámečky jsou poměrně tenké, jak si můžete všimnout. A celkem zajímavé je, že neimplementoval selfie kamerku nebo webkamerku, pokud chcete, přímo do rámečku, ale máme tady takovýto průstřel v levém horním rohu. Jinak se jedná o kompaktní zařízení s podporou samozřejmě chytrého pera. Máme tady k tomu i klávesnici, která bude velmi pravděpodobně, v tuto chvíli to nemohu potvrdit, ale velmi pravděpodobně i součástí balení, takže můžete hnedka psát. Ta klávesnice má mimochodem příjemný zdvih a myslím si, že ani nebude moc hlasitá, takže na práci úplně postačí. No a co se týče konzumace multimédií, tak tady máme například 6 reproduktorů, takže i třeba sledování videí bude určitě velmi komfortní tady na tomto tabletu. Uvnitř by se měl nacházet Snapdragon 870 a Huawei vlastně designově sjednocuje své výrobky, a takže vzadu máme takovýto design kamery v podobě toho kruhu, který třeba známe i z Huawei P50 Pocket, Huawei P50 Pro. Takže aby to všechno vypadalo podobně, stejně hezky, tak to máme i takto sjednocené. Takže tohle je takový krátký pohled na dva nové tablety MatePad Pro 11, MatePad Pro 12,9. Oficiální české ceny v tuto chvíli bohužel nemám, ale věřím, že se u nás budou prodávat a poté najdete další informace na mobilne.cz. Díky za pozornost, mějte se krásně a zatím ahoj.